Čauky, mouky, nazdar lidi, zdraví vás i Nady a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 37. Jak to jednou vypadalo jako když? Mamo, ona by se pojíla na jsou. Co? Mamo, dělej rychle. To je? Pojď, ty se raz něco podívat. Koukej, ale... No tohle, táto, rozumíš tomu? To vypadá jako když. No ale takhle v obráceně. No, ale nebylo to zrovna takovýhle, jako když celá jiný, jako když, ale takový, když tam vlastně, no tak, nebudu tady kdyžovat a rovnou k věci. Nevím si se přesně úplně, kdy se to stalo celý, ale vím, že to bylo na druhém stupni asi tak, 7., 8. třída to mohlo být, řekla bych, že spíš 7. A to nějak přišlo na to, že prostě nějak posiluju. A že prostě do fitka nechodím a že mám prostě doma takový ty stroje, prej, tak a jakže jste na tom cvičí, prej, no tak všelco za nějaký takový, no, jak to předvést. A pak právě došlo na tu chvíli, že já tam začal, že já si musím akrát snížit, protože jakmile bych si stoupla, tak byste neviděli hlavu a vůbec nic. A na tom, že to nešlo tak předvést, tak to začalo pak dost pitomně vypadat. A kolik ještě v takových blbých situacích se stává to, že tam někdo vtrhne nebo jde zkrátka kolik a bohužel si to všimne. A já tam takhle předváděla jsem, jakože se to nějak takhle, a to je pěkně pitomý. Tak jsem po chvilce teda přesná jako zrovna teďko. A pak teda jsem si říkala, i na takovou krátkou chvíli jsem se modlila jak blázen. A tak mi už nejde. A tak to ještě bylo dobrý. A já to udělal takhle znova. A pak tam šla kolem učitelka a úplně počít nabrá hlavy. Já jim nezrudla, tak jsem tam takhle. A pak, no Šárko, no co to dohaje jako má znamenat? Tady, na půdě školy, na základce, no kde pa to jsme? A pak, to není tak, jak to vypadá. A jestli to vypadá tak, jak to vypadá, tak to takhle vypadá. Nemá. Já tady pouze jenom něco předvájím. A pak, jo, to vidím, co tady předvájíš. To si nech, já nevím kam, ale se mi to jde. A pak, pak jsem mě nemohl. A pak, ježi, voda se myslela, že... To je fakt méně dementní stroj, co prejno to teda je. Ale říkám v tu chvíli. Ten face prostě to bylo k nezaplesení. A já úplně, to je jako něco podobného. A čiž šok prostě. Takže takhle to když dopadlo. Tak jako říkám, je prostě zelen pot a já se jenom na takovou chvilku. A pak už to říkám, byla pstina něco. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.